Slovo pro každý den. Slyšet tichý jemný hlas. Hlas tichý jemný, její Eliáš uslyšel. První kniha královská, 19. kapitola, 12. a 13. verš. Bůh k tobě může mluvit kdekoliv, kdykoliv prostřednictvím kohokoliv a v jakékoliv situaci. O své nejhlubší myšlenky se však s tebou často dělí tehdy, když s ním si sám. Abys mohl slyšet jeho tichý, jemný hlas, musíš splnit dvě podmínky. Za prvé potřebuješ stišení a samotu. To znamená odhodit vše ostatní a soustředit se na Boha. Ne každý to pochopí nebo ocení, jestli ale chceš slyšet pánův hlas, je to nezbytné. Za druhé, musíš se k němu přiblížit. Průměrný člověk dnes denně dostává 50 až 100 SMSek a e-mailů. Zamysli se nad tím. Dokud jsi ochoten věnovat čas, abys naslouchal jiným, ale Bohu ne... Tvé problémy se nevyřeší a tvá situace se nezmění. Autor písňových textů Everett W. Sack to vyjádřil slovy: Na skrytém místě zavřít se s pánem, hledět v duchu na jeho tvář. O jak moc toužím ukrýt se s Bohem a s novou silou pak běžet dál.